Ještě mi to ukáž, jak to umíš. No krása. Jsi šikovná panenka. Krásná. Tak jo, ale až se zastavíš. A kde jsme byli, Maru? Ne. Kde jsme teď byli? Nevím. Byli jsme nakupovat? Ne. Ne. Nebyli mi nakupovat oběd. Byli mi nakupovat poštu. Poštu? Tak jo. Tato, já už jsem to bylo. Tak já už tě půjdu sundat, jo?